V dnešním videu uvidíte speciální customky, který jsem hrál s váma divákama na livestreamu. Byl to mod Ship It Express, tak doufám, že jste si to všichni užili. Bohužel spadla mi na konci elektřina, takže tam neuvidíte druhý win, ale nedá se nic dělat. Budu rád, když dáte like, případně odběr se zvonečkem. Jak jistě víte, můj kód je Alkan podtržítko, nebo klikněte na alkan.shop, když tak první odkaz dole pod videem. Díky všem za podporu a jdeme na video. Přátelé, prosím vás, nestream snipujte nás, jo? Zkuste nefajtit do páté zóny. Jakmile se uzavře pátá zóna, tak potom máte povolený fajtit. Jeden je dead. To bude hustý v tom endgameu. To bude něco. To bude šílený. Je to docela dobrý kombíčko ten. Ono jak si myslí, že je schovaný tady. To je docela dobrý kombíčko tohohle fialovýho koně. Ten meč, to se mi líbí. Akorát tohle se mi nelíbí, jestli tady někdo hodí granát, tak hitne všechny. No, právě. C4 nebo něco. Kliká ta je druhá. Aha, OK, tak no. Se může povolit. Fajtíme, jo? Fajtíme. Už je druhá zóna, může se fajtit. My jdem pryč, kámo. Jdem pryč. Beru oběť tady. Oběť? Jo. Mně to nedošlo, kámo, nebo došlo, ale myslel jsem si, že to bude vypnutý v tomhle módu. Pojď sem. OK. Chudák. OK, já mám jedno. Jdu pryč. Dávám si splashe, all good. Pokud... Pickaxovat, no. Pokud se vyloženě nemusíte eliminovat, tak se neeliminujte lidi. Ať je co nejvíc nabitej endgame. Všichni všechno háte. Jo, musíme pryč. Nice. Tak jsme ve dvou. Už dostáváme fokus. Zkus přežít, já zdrhám. Mě tady netrapět lidí. Kámo, tady jsou trapy, strašně moc trapiček tam je, pozor. A mě nechaj, prosím. Ty darmožrouti si na mě úplně všechno nechávaj. Kámo, je furt 80 lidí, to je dobrý. Takový kumel lidí. To je strašně moc lidí tu je. Jo. Sundáme ho to s tou rybou? Nem. Tak pojď. Nice! To má všechny na 23CZ. Promiň Tomášku, promiň. Já říkám, nestream snipujte. Chudák. Vypadá to, že tady jsou friendly týpci, ne? Tak ne, už tam bouchá. No, už nejsou friendly, jdou po sobě tam. A to zvednem podle mě. To zvednem. Nice, oni mě odhodili, ale ty jsi to stih. Ten kůň není friendly, no, bacha na něj. Ty kráso, já dostal bomby. Já dostal double. On se zabil. Nice. Zabil. Mám 2 metky, let's go. Kámo, 72 lidí. 72 lidí, pátá zóna, to je luxus. O, ta ryba nedává 200, pade. Ty vado. Ona dává 200? Jo, fajn, fajn, fajn. Nevím, ale má splashe. Má splashe, není friendly. Už není. A to je tureta někde. On mě trefil. Hele, někdo letí? Tady, pojď tomu, co letí. Skočíme mu na hlavu. Ne, to potřebuju. On to vzal, John Wick, a on riftnul. To je čorkář. Čorkář je jak blázen. Riftnul jsem za ním a jdu za ním. Já ho musím sundat. To ne. 69 lidí, kámo. Na tak malou zónu. To je tvoje? Jo. To je had! No já jdu pryč, kámo, oni jdou po mně. Ve dvou. On bude dobrý dynamit možná na tenhle mod. Protože s dynamitem můžeš trošku jako časovat ten výbuch. Kámo, mě to seká jak blázen. Hej, to je crazy, tady jsou úplně všude lidi. Nevím, jestli ta ryba dobrá na tato lobíčko. Ty krása, jsem se odhodil, prosím. Nevím, kam mám chodit. Ty krása, ten darmožrouci na mě nechal pistolku. Já jsem nikoho ještě netrefil z rybou, abych pravdu řekl. Nice. Nebo jednoho vlastně, ten měl 200. Storm Search, lidi budou u toho. Ona je aktivovaná, lidi budou umírat na Storm Search teď. Kámo. Dobrá. Mám rift. Nice. On mi sebral rybu! Ne, mě nezabije, ale pistol, to dobrý. Tak to ne. Už jenom vytahoval, tady týpeček. Nice, já mám rybu další. Já mu ji joinknul. Jak to, že jsem ho...
Krejce, nikdo nic nemám, podle mě už. Já vůbec nic nemám. Já mám všechno. Kámo, do příští hry musím mít bílý a shieldy. Hlavně. Bílý a shieldy. Jo. No way. Ne, já můžu kvůli tady haku mě. Nice, on má turetu. Ta tureta nás chrání jak blázen. Mám rybu, aspoň. Nice, mám shieldy. A mám turetu, mám dvě turety. Tam by to po mně házel. Někoho jsem eliminoval. Kámo, to je crazy, totálně. Jenom je čapnou rybu, nevadí. Nice, a někoho nuknul na stinky, zpívák se. Chudák. Nemáš bílý náhodou? Ale mám rift, jestli chceš. Pojď, riftuj. Pojď. Ne, bílý nemáš, jo? Ne. Já mám posledních 12 zápe. Já musím na airdrop a k tomu airdropu vzít healy. Proč tady není třeba spray nebo něco? Nechápu moc. Já. Mám splasher. Musím si dát jeden. A jdu... No, já musel jsem si dát oba. Mám 17 zápe, kámo. Já jsem si pomohl jenom o 5 HPček těma splashema. Ne, ta tureta je broken. Ty kráso. Tolik lidí v tom endgameu. Tak ten jdu do turety. Dobrý. Nice. Medkit! Ne. Nepotřebuji. Já taky. Já si taky. Já jsem prostě tantoval. Ježiní, umíraj. Ne! To je v bandáže. Ty darmo žeroute. Ty krát. Nepoužívejte pistolky! Pozor na tu tónu. On vzal tu rybu, nebo kam zmizela? Dávej bandáž. Krám. To si dělá? Já nemám vůbec nic, kámo, chápeš? A tenhle má pistol. A on je špatný, kámo, on je hrozně špatný. On je ten noob. To je totální noobák. Pozor. Zóna. Pohoda. Nice. Hej, to je dobrý. To mě baví. No. Ne, kurník. Všichni už byli stolo. Počkej, já si přidám s vámi vítěze a zahrajem s vítězem. No tak to si nepřidám, darmo žrouta. On měl zlatý SMGčko. Kde? Ale jenom šouti. A jo. No tak to je, kámo, nepoužívejte zbraně. Proč byste to používali? Hraje s Frixem a Prime Veus. Děláte si srandu? Jdem dál. Nice, se po něm. Jo. Zkuste. Hej, jak to, že furt žije? Nevím, nechápu. Já mu nedal ani jeden damage. Už je dead? Už je dead? Kámo, co bude dobrý do endgameu? Já přemýšlím, musíme skolektit medkity. Hej, co? Kámo, ty záchodový zvony? Nefungujou. LOL! On se odpálil a dal mu to damage. Vlevo nahoře můžete vidět, že mu to vzalo ty shieldy. Tak to bylo skvělý. To on mě blokuje, ty vole. Doufám, dobře mu tak? Ty vole, nevím, kdo to je tady nějaký. To nedám, no, tenhle důstil, kámo, nějaký. Mám pistolku na smrady. Ten, který vytáhne gunu, kámo, na toho růžovýho budu. Normálně, oni to, podívej se, ono je 83 lidí, ale my celou dobu fajtíme. Doslova ty fajty jsou jenom u nás. Na celý mapě lidi to dodržujou. Kámo, já jdu zabít toho růžovýho. No, je podle mě dead. Myslíš, že je dead? Dobře mu tak. Ty vole, boha, nechoď ke mně, zuženko, ty blázinku. Ne, oni to zničili. Ty krása, já mám jedno. To je over, kámo, já mám jedno. To je frér, ten nice. Okay. Ta tak. Želva je taky v pohodě. Nice. Tady ten. Já jsem je odehnával od začátku hry od sebe a oni mi celou dobu pomáhají, i když je odehnávám prostě. Nice. Medkit. Ne, ono vzal, kámo, ono hodil a vzal ho. Obavaj se teď hodit granát místo toho medkitu. To taky udělal, ty bych hodil medkit a potom hned granát. Dík. Co tenhle? No jasně, to je darmo žrout. No jasný. Že jsem tam šel.
Jeden tam to je. To byl zrovna ten v pohodě, mám pocit. Já ho odpadl. Sorry. 120 krek! Jdu po něm! Hej, ten banán dělá, že je hodný, ale pak tady hodí granát. Jo, to je darmo, to jsou darmožrouti strašný. Já ho zabiju. Tam to je. Vole, nějaký magor. Já nevím, kdo je dobrý, kdo ne. Musím jít pryč a zabijem všechny, nikdo, kámo. Nikdo není dobrý. Nikdo. Tenhle rybák, tenhle koňom, ten je v pohodě, jo? Házej to po nás. Hoď to, nebo ti hodím rybu. Hoď to na mě, nebo ti hodím rybu. Ale házej, nebo ti hodím rybu. Dobrý. Dobrý, máme, jsi volný. Jsi volný hřebec. Já dost, kámo, já chci nabitý endgame. Dobrý, mě nechávaj ten. Ty vole, no ten dal hodil zase rybu. Po mě hází boogie bomby prostě jen tak. Ale on je hodnej. Brej, on je hodnej. On po mě hází jenom boogie bomby, ale je hodnej. On nic akorát neměl. No až tenhle, Spider-Man je hodnej, no way home. Ty kráso, chudák. Ty kráso, ježišmarja, on dostal dvakrát za sebou. Pojď. Ber tohle. Kámo, kolik jich maj? Čeho? Jdu dolů. Ryb? Ne. Kámo, mě... No, že jsou 4 turety. Mě je líto Marka, chudák. Tady ty smradi střílej se zbraněma, jo? Ne. Já jdu zabít. Jo. Au. Musíme do zóny, kámo. Tady, podívej si, co je za zónu tohle. Storm Search je aktivovaná. Ale je tady ta ziplina. Jo, jdem nahoru ziplinou. Počkej, já jim dáme, si pojedou nahoru. Hele, nad náma. No tak, ty krásno. Aha, oni mají C4. Ty krásno, oni tam si postavili úplně mansion. Pod ně. Hej, on má pistolku, kámo, tenhle. Ty mě zabil pistolkou, má jedno. Tohle je důvod, proč nedělám často customky, protože je prostě kazíte. Pojď, Kingos, kámo, ukáž nám, jak se to hraje. Hej, 50 lidí na tuhle zimní zónu, to je mega hustý. Ty krásno, tak tam je, ale. Nice, úplně to spamuješ, to slyším. Tam je to divoký, jako nahoře. Totální divočina. Bacha, to je smrát tenhle. To je darmožrout, ten Joker. Oni jde blutěj tady v tomhle. Aj. Jenom jedna. No tak to je ryb prostě. Já nemůžu. A ještě vzal na to pistolku zase ten Joker. To je crazy. Kámo, 36 lidí, oni budou umírat na zónu, ne? Oni jsou všichni nahoře. Pojď, Hakuno. Jaký máš ping ve Španělsku, dobrý? 60? Ty krásu, ty hraješ na datech, ne? Ne, a jsi aspoň na nějakým ostrově? Jo? Kámo, ten si žije. A to jsi tam odjel sám? Prostě jsi řekl, hej, pojedu, udělám si hezký nový rok na takhle. A odjel si do Španělska? Nebo tam máš třeba rodinu? Hustý. Ty kráso. Hoď ho, pořádně ho hoď z high groundu někam. Jo, on potřeba turetu, to je pravda. Ty víš, kámo, ty nejseš vůbec ztracený hráč, ty umíš hrát. Akorát se na tebe fokusuje blbá tureta, no. Kámo, skákající saltíčka, takovej kůň, to jsem ještě neviděl. Ty krásno,